Danu Spartu. Zára. Gol!
Tak pojďte. Jede, mistři, pojďte! Všichni, mistři! Jdeme, pojďte! No, počkej, my si taky nezvedeme. Už to nevyspíklo! Halo, ber to dál! Pojďte, a jdeme pít, tak jestli, šup, jdeme do řady! Co máme teď nikdy mít? Jo, pojď, pojďte, pojďte, pojďte! Míňo vydávej, teď se budeme otnát! Míňo vydávej! Vypíte to hlavně. Tak jdeme, teď taky, necháme prostor, pojď. Žáku, pojďte. Dáme tohle a žáci můžou nastoupit, pojďte. Jo, ty to tam pereš, ty. Pojďte, vy legendy. Rodina Karasa.
Co tam povedáme? Jsme svobodní.